Tady někde položit na ty stolky, jo. A přesuneme se motokárám a řekneme si něco o těch motokárách. Srovnáme to až něco, protože já nemám tady pokladu, jo. Tak. Vy jste chtěli dvě menší potom. Jo, pak jsou hostupně. Ono to je právě nevýhoda, že když je malý, tak... No, ty jsi dobré, tebě to přijde. Tak, můžeš si zase vytočit na pedály, to se dá na rovnici. Nej do pedály, ne? Tady to půjde, se. Ne, povol, tak, povol, tady si. Ne, pak, takhle špičí na pedály. Já nevím, já bych toho vašeho bych asi ještě možná zkusím. Jednodušeně řečeno, jo. Takže vy sedíte v sedačce, držíte se volantu a máte tu dva pedály. Jak jste viděli, zkusili jsme si, jak došáhnete na pedály. Je to podstatné pro to, abyste mohli správně tu káru ovládat. Tyto káry jsou automaty, to znamená, že to není jak klasické auto, že by se tam řadilo. Ale když chcete jet, tak zešlápnete pouze plyn a když chcete zastavit, tak šlápnete brzdu. Jo? Takže tady je to velmi jednoduché, že se vám nemůže stát, že byste se s tím nerozjeli. Nebo... No. Potom, co se týče řízení, poznáte, ono to řízení jde docela na těžko. Ono je takzvaně přímé. Jo? Budete si muset, není to úplně těžko, že by to nešlo uřídit, ale budete si na to muset zvyknout. Jenom vám si předeslat, co říkám všem dětem, zapomeňte na to, jestli jste jezdili někdy na počítači, jo? To je něco úplně jiného. Jdete? Jo? Tak. Jseš připravený, dej si nohy do pedálu. Tak. Jdej, pomalu, no. Dej si mít doprava. Vidíte, tady jde o to, že vy se nesmíte... Otočím a zkusíš si to na
planetu. Tak si myslím, že zaklapně si tu přírodu. Ne, nechte jí, protože by se jí mlžilo. Thank you.
Výborně. Tak. Pojedeš a začneš zatáčet, aby se pěkně vnitřkem si blíž na těch pneumatikách, no? Klidu. Tohle já uzavřu, takže to bude zatáčka doprava, aby vás to nemáklo. To je taková nejostřejší vracečka tady, protože velké rychlosti je to dost náročné, což vás tady zakočíte. Báječný to a pro malá to bude úžasné. A mlásto to bude mít zahrýtá.
Thank you.